Nový Uno. Jo, já hraju, aha. Je, yeah, říkám, že jsem to teďka posral. Dobrý no. Jak jako nový Uno, co to znamená nový Uno? Nemůžu udělat nový Uno, kámo. Tohle je nový Uno, kámo. Nemůže, kámo, to není možný. Kdo to nebylo možný? Nemůže existovat nový Uno, prostě Uno je, vole, no, úplně jako jednoduchý, vole. Stejný, furt. Nemůžu změnit jen tak Uno, kámo, co dělaj? To se mi nelíbí, tohle se mi líbí víc. Já ti teda jako nevím, jo, ale fungujou tady ty nuly. Jo, nice, tak naval, vole, a do prdla. A už to začíná, vole. Dej mi to. Tak, to je přesně ta sedma, jak jsem o tom mluvil, dámy a pánové. A mimochodem, vítám vás, já jsem vůbec neuvedl tohleto video. Vítáme vás u dalšího společného videa, dneska jsem tady s Radim a hrajeme opět Uno. Nové Uno, 50 Uno. Hrajeme Uno 50, z nějakýho důvodu. Protože můžem, kámo. Ale já ti říkám, že prostě nemůžou změnit Uno, to nedává smysl, kámo. Proč mohli změnit Uno? Protože Uno je furt stejný, co ani chceš změnit? No všechno. To je, kámo, jako kdyby ty, vole, ti řekl, hej, Bůh právě dropnul Sex 2. A co v něm asi bude, vole? Já nevím. Nebo mě by zajímalo, kdy, kámo, Microsoft vydá třeba jako PC 2. Jak jako PC 2? No PC 2 prostě, kdy bude nějaký. Dík. To mám za to, vole, že se ptám, kdy Microsoft vydá PC 2, vole. Ale ne, můžeš mi, no, přesně. Přesně. Tak, bomba. Mimochodem, ty sedmičky, to je přesně to, o čem jsem mluvil v tom předchozím videu, že si můžete takhle měnit potom ty karty. Když dáte nulu, tak jak už jste taky viděli, tak podle toho, v jakém jako směru se jede ta hra, tak se potom ty karty celý otočí, celý to kolo, všem se to otočí. Teď se otočilo kolo. Ne, ta nula. No, ne, nula je, že jako se otočí karty. Sedmičky jo. Je, že vezmeš karty někomu. Přesně, je, to bych nechtěl. Co to je? No. What? Wo? Co se děje, kámo? On mě úplně potrolil! Takže kámo, čum, ty když máš tu pana nebo orel, tak ji tam hodíš. Můžeš ji tam hodit na jakoukoliv barvu, asi jsem pochopil. Asi jo. Můžeš potom vybrat, jakou barvu z toho uděláš a někomu padne pana, někomu orel. A pak jsou plus 4, když ten kdo prohraje. Jo. Do prdele. No hlavně že, no plus kámo, dej challenge, vždycky challenge kámo. A dost. Já nevím, proč je poslou... Oh shit. A dost, vole. Neštvěte mě, vole. Takže myslíš říct, že Uno jako slaví 50 let nebo co jo teďka? Jo. To už je skoro tak starý jako ty, kámo. Ty vole, drž hubu. Co vtipnej? No ty vole, kámo, já doufám, že chcípneš. Okej, díky. Není zač. Víš o tom, že já tyhle ty jako slova nevypípávám. Já jsem radikální, okay. Kámo, herní kanál. Radikální seš, jo? Jsem, kámo, dost radikální, bych řekl. Mhm. Shit. Shit. Shit, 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 shit. Kámo, sorry. Yeah, kámo, to mě fakt brzí. Už co nejlepší, že jako, já vám vysvětlím diváci, my hrajeme tu nejhorší hru Una, protože my vždycky dáváme jako největší sračky jako za pravidla a ta hra je potom nekonečná, my jsme jednou hráli třeba 50 minut jedno Uno. To byla nejlepší hra, kterou jsem kdy měl, kámo. Nikdy jsem si takhle jako moc Uno neužil jako tam tu hru. Jo. Reálně, kámo. Fakt jako lidi, i když to působí tak jako, že se prostě hádáme a že prostě občas to naše přátelství visí na vlásku, tak věřte tomu, že prostě my s Radim máme až jako rodinný vztah. Incest by se dal říct. Taky by se tomu tak dalo říkat. Je. Yeah. Shit. Já jsem to nechtěl pouze divákům říct tak jako, jak se říká, naplno. Challenge. To je hlupák, kámo. Ty vole, 15 karet, ne 14, ty vole. Kurva. Rady, kolik máš teď karet, prosím tě? 12. 12 jako zůstaň 12, pokud ještě nemáš odběr na tomto kanále, tak ho určitě dej, pokud to nemáš na hlavním kanále, tak ho určitě dej, a pokud jsi ještě nekoupil merch na stay12.cz, tak to určitě naprav na stay12.cz. Always be selling, ty vole. Kámo, prostě, do prdele, vole, zvítám si to po druhý, vole. To mám za to, vole, že jsem prostě prodejce, nezapomeňte lidi, Hustler Academy, kámo. To je fakt bullshit. Mě na tomhle tom házení těch mincí hrozně vadí to, že to je furt, že to je jakože random.
Tak celý UNO je random, že jo? Jo, to jakoby jo, ale mě ta karta jako to házení tou mincí přijde hrozně jako debil. Reč! Já vím, přemýšlím, co tam dám, vole. Dám tohle. Já, máš nějaký plus dvojky? Ty vole, nemám. Škoda. No teďka tam jít tam hod, že jo? To bude karma, no jasný. Čum, dívej se, jaký bude mít Ivon. Ty vole, to bych se povedl, to by bylo tak extrémně vtipný. Dobrá. Nice, ty vole, nice. Pěkný. Čum, já tě ale podělám, kámo. Tiger, vole, dělej, vole. Moc toho neuvařil, vole. Je. Je. Ty vole, 20 let, kámo. Ne. No tak to jsi debil. Ježíš Maria. Jo, dobrý. Já jsem se bál, že budu si lízat tak, kámo, třeba 10krát, víš co. Dobrý, tak teď si líznu znova, každopádně. No, dobrý. Štěstěna se na mě usmívá, rady. Ty vole, ty můžeš určit ty lidi. Jo. Jo, viděl jsi, vyhrál jsi to. Nice. Dobře. Bomba. Kau, 15, 20 karet, to je fucking crazy. Dej tam prosím nějakou normální barvu. Okay. No. Dobrý, aspoň že tak. Určí mě a tebe. Ne. Jo, ne. Tak pojď. To prohraju, to je jasný. Nice. Kalbě, vyhrál jsem? Kalbě, má třeba jako 23 karet. Podle mě se odporil. Ale zatím... Tak to si děláš prdel. Bra. Bra. Já mám tak moc karet, že já nevidím všechny ty karty. No jasně. Ale jako myslím si, že ta... Kurva, chtěl jsem říct, že tato hra bude za chvíli dohraná. Nebo aspoň tak jako působí furt. Víš ty co, kámo? Musíš si... Víš ty co? Kámo, to nechceš, to je fakt hroz... Dej mi je, kámo. Challenge. Kurva, počkej, teď tu kartu otočím ještě. Věř mi. Kámo, čum, já ho úplně podělám. Nech mě hrát hlavně, vole, pak. Jak já nevládám to, co mi teďka tam skočí, vole. Jo, a jo, vlastně, sorry. Já ho podělám, debila. No, vyber barvu, vole. Kurva, ne, ne. kurva. Jsem úplně silu. Kámo, mě úplně podělal. Já jsem úplně tak doufal, že ho vyfinesím. Jaká je šance? Jaká je reálně hrozně šance? Malá. Tak tohle byla hrozná hra. Teď už to napravíme, kámo, teďka to bude lepší. Cítím to v kostech. Cítíš to, jo? Cítím to v kostech. Jsem to začal. Jo. Vidím to. Vidím to nadějně. Tak jakože jako 17 karet, 18 karet ze začátku taky dobrý, že jo? Ty vole, já se na to vyseru. Kámo, já jsem si líznul poprvý. Ah, kurva, kámo, tak to jsem neviděl, ty vole. Ty píčo. Kámo, tohle je tak zábavná hra. Takže UNO je fakt, ty vole, hra, kde můžeš zažít všechno. Jednu chvíli si myslíš, jako, že vyhráváš, vole, a pak... Jsi v píči prostě. No, dobrý. Radím ti, nedávaj challenge. No. Tak to mě nepomohlo moc. Ne, já jsem to nestihl. Já jsem tam chtěl přihodit kartu. Ty vole, frér. Máš nějakou plus dvojku? Nemám nic, kámo. Škoda. Rady, co potřebuješ, řekni mi. Dík tam, co chceš, je to na mě, vole. Je to jedno. Tak jo, jak myslíš. No, kámo, okej, okay, dobře. Fuck you. Díky. 22 karet, kámo. Ty vole. On to vyhraje. Dobrý. Hezky. Hezky, kámo, dost dobrý. Díky, ani jednou si nevyhrál, kámo, jsem vlastně videu. Loser. Ale my nekončíme ještě, vole. No mimochodem, když jsme u toho biznisu, kde YouTube kanál Radek Hrádek? Čekám, až mi schválí tou občanku. Ty asi prdel. Ne, kámo, už to trvá docela dlouho, tak jako jsem jim napsal. Ale když jsi jako randomák prostě, tak oni tě neodepíšou, že jo? Kámo, díky, fakt. Ani zač. Zastřelím se.
A dost, challenge. Kurva. Víte, v mém světě. Dobrý, no. Kámo, to zase vyfinesí, kámo, blbým. 17 karet. A já tam budu s ním ještě, no. Nice. Takže, nějak... kurva. Nice, vyfines ho, přesně. Dostane, vole. Čumak, dostanu já, vole, za chvíli. To dělá si prdel, kámo. Já jsem nechtěl, abys vyhrál. Kámo, co to má být? Prej, vyfines ho, pořádně. Mezitím můj felák obtočí karty, vole, a vrátí mu je zpátky. No to si děláš prdel, kámo. To není možný. Ne. Kámo, ty jsi tak zlý člověk. Dej mi je. Dej mi já karty. Já nejsem zlý člověk. Do prdele. Já mu nechci, abys vyhrál. Jasně. Ne, prdel. Já nechci, aby vyhrál kdokoliv jiný, kromě mě, kámo. Musím vyhrát aspoň jednou, vole, ve vlastním videu. Musí se to stát, prostě. Lidi, vidíte? Jak jsem mluvil o našem přátelství, tak jsem lhal. Celou dobu jsem lhal, kámo. Jsi lhal. Já jsem nejvíc nice guy, kámo. Jo, že to tak působí. Vyhrál. Ty? Já. Nice. No, tak už ty karty zas tak nechci, jakoby. Ale, přemýšlím. Mám zálusk na Radkovo karty, ty vole. Ale ještě si nechám ty svoje. OK. Velká chyba. Měl kartu, kámo. Ale teď už to je. Jak chceš? Rady, mohl jsi mi říct rovnou, že ty tvoje karty stojí za úplný hovno. Ty jsi si je vzal, já jsem... To fuck, to není moje vina. Ne, to jdi do prdele! Kámo, děláš si prdel! Děláš si prdel. O ne. Ne. Mě ta hra nenávidí. Já jsem vyhrál dvě za sebou, to je crazy. Pěkné. Nice. Jo no. Kam ten týpek musí nenávidět? Oh shit. Co jsi dneska vlastně dělal, kámo? Co jsi dneska jedl, by mě zajímalo. Jo, teďka jsem si dával... jakože hambáč jsem si udělal. Jsi udělal hambáč? Já mám airfryer doma, že jo? Tak na tom teďka všechno dělám, ty vole. Ty vole, já se nezahrám dneska už. A byl dobrý, kámo? Jo, byl v pohodě. Tak nice, ty vole. Kámo, já jsem tak extrémně v prdeli teďka. Já, kámo, jsem úplně v koncích, to jsou zároveň tak jako ty nejhorší karty, které můžu mít. No jasný. Ty, kámo, ježišmarja, já bych ti tak moc rád řekl, na co se právě koukám, kámo, a jak moc v prdeli to reálně je. No tak to je v koncích, to prostě, kámo, tak... Takže co s tím uděláš, kámo, by mě zajímalo, jak si je necháš ty karty? Ukážu ti fines, všech finesů, kámo. Ok, to chci vidět reálně, všech finesů král, kámo, asi v prdeli. Ale... Musíš tomu věřit, bro. Musíš tomu věřit, mezi tím si bere tři různý karty, vole. Tak ukáž. Kurva, kámo. Tohle není normální. Tohle fakt není normální, vole. Dej tam zelenou, vole. Přesně. To je zmrt. Já chci vyfresit o ty karty, vole. A takhle. Ty vole, kámo. Čumek nás ten týpek ještě ulmel v 34, vole, doběhne. No tak to je v prdeli. Zkus tam dát nějakou zelenou. Nemůžu dát zelenou. Bys tam... What the fuck? To je zmrt. Ty vole, dobře ale. Takže počkej, jakou má? Modrou. Má modrou prostě fakt. Jo. Do prdele. Dej tam zelenou. Kámo, nemůžu tam dát zelenou, když tam je modrá. Nice! Ty bowler! Ty bowler! Ty vole. Dej tam nějakou modrou s číslovkou 3, nebo 6, nebo 9. Mám jenom jedničku. Do prdele. Tak já se líznu. Okej. Hezky!
japonsky pěkně, vole. To jsou finesy, no. To už začíná být zajímavý reálně ta hra. To vyhrál? Já se na to vyhrál. To si děláš. Kámo, to vyhrál taky dvakrát za sebou. Dobrý. Tak. Hezky. Hezky pěkně, vole. Hlupák, kámo. Já si prdel. Ty pičo, on měl jedničku. Já jsem zapomněl, co... Ještě dokud mě vyhraješ, tak hrajem další, nebo jak to bude? No, dáme ještě jednu, vole. Dobře, rozumím tomu. Takže tohle z toho bude celý můj večer dneska, vole. Dneska prostě, vole, jestli já nevyhraju, tak tohle video nevypínám. Aspoň jeden vid musím dát. Shit. Já jsem se rozhodl, že prostě dneska vyhraju, vole. Okej, okay. Dobře. Musím si procvičovat mozkový závity, víš? To je pohoda. Tohle to není pohoda. Jsem ministr Hovínek. Mám rád Hovínka. Můj nový track, kam? Jo? My jsme s jedním mým filákem shitposterem, tak prostě on udělal písničku Prdím kamení. A já jsem, kámo, to chvíli jakože poslouchal. A udělali jsme společně písničku, kámo. A je to prostě o hovnech. A prostě tam zpívám, že mám rád hovínka. Říkejte mi Jarda Kovář, páč furt, že jdu hovínka. Takže tak, kámo. Plus 8. Děláš si prdel. Hezky. Dobrý, kámo, docela. Lepší než nic? Tak jo, no. Začne mluvit o hovnech a jak to dopadne. To si děláš prdel. Hezky týpek. No, dobře, zasloužil jsem si to. To vyhraje, ne? Jo, vyhrál to. To je podplacený, vole, ta hra. Je to podplacený, jo. To je podmázlý, vole. Tohle není normální, vole. Čemu to vyhraje? Ne, nestraš. Co tam chceš? Zastav mě. Tam chceš, řekni mi barvu. Zelenou. Ty vole. A dost, vole, podívám se mu do karet, vole, debilovi. On si ji vezme hned zpátky. A co má? Má červenou obracečku. Okay. Takže ne červenou, vole. Má on. Takže žádnou červenou. Jo. Rozumím. Kámo, já jsem tak moc čekal, ty vole, že tohle uděláš. Ty seš tak hloupej, kámo. Ty vole, prosím, kámo. Do prdele! Nice! Oh wow, kámo, tak tohle jsem jako nečekal. Já už jsem čekal konec, reálně. Kámo, ty seš hloupej. Nech mě hrát, vole. Já se, kámo, poseru. Hej, vy jste já tě nemám rád. Já vás nenávidím, vole, všechny, co tady, vole, hrajete. No to si děláš prdel. Jsem neviděl. Kámo. Děláš si prdel. Otoč ty karty. Do prdele. Kdybys tam dal... Kdybys se líznul místo toho. Jo, to je pravda, no. To jsem debil. Tak tam je co dej, vole. Týpek by mě mohl vědět, co má, takže snad... No, dobře. Týpek jede takticky, vole. Je na tom rozhodně líp jak my, vole. Já furt nechápu, kámo, že prostě seš tak zlej. Já nejsem zlej. Kámo, seš tak zlej. Proč já jsem zlej? Co jsem udělal já? Kámo, řeknu, nedávej tam červenou.
rady, já prosím tě, žadoním, na kolenou, nedávej tam tu červenou. A ty jsi řekl, kámo, stejně nenávidím tě. V tomhle skupině to nebylo slyšet jenom kvůli tomu, že jsem to vystřihl. Jo, takhle. Ale skutečně jsi to řekl, kámo, a já to všem dosvědčím. Dobře. Přísahám. Hezky pěkně, ne? Ty vole, já ty karty nechci. Kámo, já tak moc nechci tyhle karty. Ty vole, já se na to... vykašlu, kámo. Ha, vole! Tak, a ty vole. Rady, chceš to nebo ne? Ne. Jo, dobrý. Dobrý, kámo. Není záč, jsem věděl. Modrou, prosím. Jo, já to volím, ok, tak jo. Když chceš, stačí říct, kámo. Hezky, hezky. To je debil. Tak vole, vyměň si to. No. To je, kámo, dobrý. Tak, a je to v prdeli, vole. Nedokážu si typnout, co má. Dobře. Dobře, dobře. Kámo, bowler. Bowler, dobře. Ty vole. Kámo, hezky. No to si děláš. No to si děláš, píčo, ty. Mám si moje karty. A ty si vem potom tyhle ty zpátky. OK. Tak. Takže vole. Kurva! Nedávej tam žlutou, vole! Ne! Jo, dobrý. Má tam žlutou. Má tam žlutou, rady. Já teďka nic nemůžu, já mám dvojku a čtyřku, kámo. To si děláš, prdel! Kámo, to je tak moc. A má žlutou devítku, myslím, nechci kecat. OK. Kámo, já tam nechci dát tu devítku. Můžeš to změnit? Ne. Tak si lízni. Nice. Kam to dá mě? Kámo. Tak to je bullshit. Kámo, ale ty vole, to je tak dobrá hra. To ti dohajzlí. Dobře, dobře. Já teď nevím absolutně, co dělám. On mu nahrál, ty vole. Takže, jdem to dohrát, vole. Díky. Dobře. Jdem to dohrát. Vole. Holy shit. Kámo, tohle je naschvál, vole. Já ti říkám, že u toho sedí, vole, nějaký Bill Gates a dělá si z nás prdel. Tohle je fucking intense, kam tady ten týpek neprohrál ani jednou podle mě to, vole. Kointos. Jo, no, tam, co chceš, no. Jo, ty vole, nevím. Nice. Brutální, no. Kámo, podle mě člověk, co vymyslel UNO, by jako měl vyhrát Nobelovu cenu. To 100%. Ale kámo, rozhodně ne za mír. Tady tato ta hra, kámo, rozvrací přátelství. Dobrý, vole. Vezmu si je.
pomstil mě, vole, díky. Radci práci rokujou, na hřbetech ploštic vyplujou. Prej obklíčit a dobít rakovník. Tak co? Jakou potřebuješ barvu? Žlutou nebo modrou, mě to je jedno. Co děláš, kámo? Já nevím. VTF, co děláš? Žlutá šestka, modrá sedmička a stop. Jo, žlutá a modrá. Žlutá šest, modrá sedm, jo? Jo. A stopka ještě, modrá. A tohle se začíná být fakt jako dost zlý. Jako konec hry v nedohlednu, ty vole. Ne! Jsem mohl ještě do toho jumpnout, já jsem hloupej, kámo. Dobrá stopka. Kámo, tak tohle to začíná být zlý. Ty fuj. Jedna a osm zelený. Samý zelený má. Jo. Tak to je v prdeli. Hezky, ty vole, co se děje? Kámo, děláte si prdel? Jedna osm, no. Ty vole! Tohle je dost šílený. To podle mě teďka posral. Hej, já jsem normálně ve stresu, kámo. Okay. Ty vole! Dej tam modrou a já ti garantuju, že vyhraješ. Nemůžu tam dát modrou. Tak nic, no. Na. Něco udělej. Něco udělej, vole, dík. Něco, kámo. To jde do prdele. Tak tohle buď bude epic win. Ty krávo. Sedm a čtyři, jo? Sedm a čtyři modrý. Modrý, modrý má. Je. Do prdele! Teďka má sedmičku. Dobrý. Nic. Potřebuji zelený a modrý. Teda spíš zelený mi dej. Okay. Tak jestli on tam dá zelenou, tak ty zelenou. No, ty vole, i když. Jo, ne, nemůžu ti dát zelenou. A nebo jako můžu, ale obtočí se nám karty, no teď už je to stejně. Oh, ty vole. To je fucking crazy, tohle stará, kámo. Já bych tak moc nechtěl být můj editor, jakože nechtěl, kámo. Oh, shit. Snad se nezlobíte, kluci. Ty vole, tak to ne. Má samý zelený, jo. Ty? Jo, okej. Okay. Ne, já už nemám samý no, zelený, ten týpek. Nice. Kurva, si nepamatuju tu tvoji kartu. Že bysme byli u konce, kámo. Takže dokud nevyhraješ, jo?
No hele, já bych dal prostě, já bych to ještě zkusil, jo. Ty vole. Lidi, každopádně tohleto video se pravděpodobně tuhle chvíli rozděluje na dvě části, takže pokud chcete vidět díl, kde opravdu vyhraji, tak prostě musíme si chvíli počkat, my jdeme hrát dál, příště uvidíte určitě díl, kde vyhraju, takže zatím mějte hezky, nebo... Vítáme vás zpátky u dalšího videa, dámy a pánové. V tomto videu jsem se rozhodl vyhrát UNO, konečně, poprvý, na video. Oh shit. Čau, Rady. Čau. Je tady se mnou opět Rady, dámy a pánové, pokud jste si všimli. A jdeme prostě vyhrát UNO. Dáme si ještě prostě pár her. Nešli jsme spát, dámy a pánové. Je půl 11, je za každý 11 a my gabesíme UNO. On jste zase večer, ty vole. Kámo, podej překvapení, ty vole. Plnej rozvratů, převratů, ty vole. Nemáš ale zvratů. To jako, že práci, ne na dnešek? Nebo na zítřek? Ne, já zítra budu jenom točit, takže mi to jedno. Jo, ok, dobře. No, tak tím pádem v pohodě, ne? Kámo. Co no, je lepšího, než prostě večer s kamarádem, strávený na ní muna? Co je lepšího? Není nic lepšího. Přesně tak. Stojíš ještě ani jednou nevyhrál, ty vole, prostě kam za... Nevyhrál jsi vůbec nic, že jo, ještě? Nevyhrál jsem dneska vůbec nic. Ty vole, kam to bych nechtěl, to je, to zní hrozně. Aspoň jsem vyhrál, kámo. Aspoň... Aspoň, no. Kámo... Aspoň nešilal, kámo. Wow, dostal si, dostal si. Gádo. Ale omlouvám se, kámo, to já prostě... Hele, já jsem vyhrál svým funu. Že mi vidíš za karty, vole. Přesně tak, přesně tak. Má, vole, žlutou dvojku, jasný. Já nevím, že řeku, kdo debil. Dobrý. Aha, až tou dvojku měl, okej. Okay. Okay. Já už jsem se teda jako, já už jsem doufal trošku, že tady jako se to ukončí. Ale... Ne, ne, ono ne. A samozřejmě mě to nevadí. Asi problém nemám. Ale do prdele, tohle, tahle hra je fakt skvělá, já ji zbožiju. Neexistuje, nevíš, jestli jako je nějaká dobrá hororová hra jako pro dva? Jich je spoustu. Kámo, jako, docela bych zagamesil jakože s tebou nějakou hororovou hru, protože ty se, vole, tolik nelekáš v těch hrách. Můžem klidně dát, jak se tomu říká, Portál někdy. Jsme si zahráli ty kop mapy. No. Kam podle, tam se teprve, tam přijde zvrat, ty vole, v našem přátelství. To je docela pravda, no. Okej, okay, tak jo, pro mě, za mě, ty vole, já budu jedině rád za Portál, ty vole. To nejradši bych to teďka vypnul, až hrát Portál, kámo. Dobře. Dej mi to, kámo. Neserte mě, vole. Já jsem to viděl. A tu kartu si nechám, vole. A je to moje, vole. Teď je to moje prostě, vole. Ne, do prdele. Ne. Oh, shit. Prosím. Teď je to moje. Vítězství je na dosah, vole, ruky. Jo, a nazdar, vole! Konečně! Konečně! To se to povedlo! Dočkali jste se. A já jsem se dočkal taky. Vyhrál jsem aspoň jedno kolo v UNU. Kolikrát jsi vyhrál ty? Dvakrát, mám pocit. Kao, hned zapni to UNO, vole. Zapni to UNO znova.
dělat si srandu teďka. Ne, dneska ne. Díky, že jste se koukali na naše společné video, doufáme, že vás bavilo. Merch naleznete na statevance.cz, dej odběr, lajčiček, motivující komentíček, kámo. A jděte psát Radimu pod reakční kanál, ať už vole nahrává video, herní videa, kámo. Dobře. Tak já děkuju. A čau. Čau.